Vy jste se dívali na ty vývoje těch akciových kurzů. To je v pořádku, to všechno beru. Ale to jste se dívali na index. Vzpomeňte si na Lehman Brothers, vzpomeňte si na WorldCom, Parmalat, Wachovia, Washington Mutual, Enron, Parmalat a podobně. Když to budete mít v tom, tak jste bez toho. Když budete mít peníze ve fondu, který spravuje ten fond, ten podnik, ty penzijní fondy v Americe spravují podniky, General Motors, lidi o všecko prostě jednoznačně naprosto přišli. Ano? Dál chci říct ještě tolik to. Když se podíváme na bohatství, tak ho rozlišují na reálné a finanční, že jo? Jenomže dále říci, finanční se tvoří pouze na papírcích, tiskem nebo umělým vytvářením. Dneska to entrujete na počítači. Ano, to znamená finanční majetek se tudíž stává stále více a více pouze smyšlený. To je důležitá věc si uvědomit. Ale mezi náma, Američané nás učili, když sem přišli po roce 89, že základem tržní ekonomiky je nedotknutelnost soukromého bohatství. Když se podíváte do Německa, jak vám zkonfiskují barák a je tam běžence a tak dále, tak je to také o něčem jiným. To znamená, všecko to, co stát o vás ví, tak ztrácíte svobodu, všechno o vás ví a nedej pánbu, aby nám zavedli jenom bezhotovostní peníze, to jak o tom vykládají Švédové, ty musí ani to zlato nekoupíte. Jak budete, jak si ho koupíte přes banku, tak všichni budou vědět, že ho máte, takže se někdy bojíte pojistit barák a napsat, že máte doma Picasso, protože tam druhý den máte zloděje. Takže toto je ztráta svobody, která nás v budoucnu čeká. Poslední má vize nebo respektivně ještě to, když se na to díváte, a to souvisí tady s panem kolegou, co řekl, celý cyklus zvyšování úrokových sazeb, tak jak jsem to odpřednášel na vyšehradských fórech, tak vlastně končí. Takže centrální banka zvede sazby ještě jednou nebo dvakrát a tím to skončilo taky, protože božský Mario, tedy Mario Draghi, ty sazby nikdy nezvedne, protože by se mu potentovala celá eurozóna. Itálie je vyřízená, Řecko je vyřízené, jakmile zkrachne Itálie, zkrachnou francouzské banky, zkrachnou německé banky. Podívejte se na vývoj Deutsche Bank a Commerzbank, to je před krachem všecko. A ještě o tom, ještě jedna věc. Pojištění vkladů, tomu bych věřil možná nejvíc. Řeknu v jednu věci proč. Dneska si ty peníze natisknou. To se projeví, to se odloží, potom přijde hyperinflace a tak dále, to je jiná věc. Ale ty prachy si oni natisknou, to zase si nemyslím, že by zkrachoval, ano. Takže ještě tady tuhle tu věc jsem chtěl tady k tomu dodat. A jinak se osobně domnívám, že ta příští krize, kterou přednáším já, jako alias český doktor Skáze, že jo, mám svůj hrdý titul, tak na YouTube si to můžete najít, jo, on o co jde, ale tady jde o jednu věc. Ty dluhy, ta biliarda, to nebyly světové dluhy, bacha na to, americká angličtina, naše angličtina. Oni biliardu Američani nemají, oni mají milion, pak mají bilion, pak mají trilion, mají milion miliardy, takže ono se rozkáká. Ale pozor, největší krach přijde na trhu finančních derivátů, včetně strukturovaných produktů. Těch existuje expozice za jednu biliardu dolarů, neboli tisíc bilion. Jenom Deutsche Bank má takovou expozici derivátů, co dělá celý HDP, celé Evropské unie na 6 let. Co znamená, to máte, jak já přednáším ten domeček z karet. My jsme hráli a říkali jsme tomu záchod, že jo, tak jak se to odpřednášel. To je jenom to pnutí, to povrchové. Když ty karty vytáhnete a jedna, třeba Deutsche Bank zkrachuje, tak se vám složí komplet celé finanční deriváty. Finanční deriváty nejsou v rozvahách, ty jsou v podrozvahách a teprve až to začne krachovat, tak se dostanou jako závazky do těch rozvah. A potom vám zkrachuje celosvětový bankovní systém. A poslední věc jsem ještě chtěl říct k té Číně. Prosím vás, s tou Čínou ta nemá takovou sílu, jak tady odeznělo. Ta Čína, Amerika má oficiální dluh, veřejný dluh 22 bilionů dolarů, neoficiální má třikrát větší, to jsou ty prožraný Medicare a sociální systém a tak dále. Ale chci upozornit, Čína vlastní dluhopisy americké za 1 bilion 200 miliard zhruba, ale to, co dneska je to rozhodující, ta lumpárna, která se děje, ty dluhy, všecko drží centrální banky. Americká centrální banka vlastní asi 50% amerického dluhu, americké vlády. To znamená, to ty státní dluhopisy drží centrální banka ve své rozvaze. To znamená, Evropská centrální banka má ve své rozvaze dneska už, prosím vás, pěkně
dluh Evropské unie, respektive jenom eurozóny, činí 10 bilionů eur a z toho Evropská centrální banka drží zhruba půlku. To znamená, to jsou takzvané fiktivní, dá se říct, rozvahy. Tam se to všechno, ten Auschwitz, jak se říká, zhromažďuje. Ta Čína samozřejmě silná tímhletím je, ale není to zas tak silné, že by mohli vydírat Spojené státy americké. Jo? Prosím vás, těch problémů je daleko víc, pan kolega se toho dotkl. Dotkl se toho strašně moc, ale já bych o tom mohl vykládat do rána. Takže až tady svečna nebude moc spát, tak asi vezme YouTube. Ťukne si tam Rejnuš a pak už spát nebudete vůbec ani. Pane kolegovi, velice děkuju a já chci ještě jednou říct jednu věc. Proč těch mých videí tam tolik kvůli Golden Gate, že to natočili oni? Já si strašně vážím toho, že Golden Gate je jedna z firem, která dovolí říkat pravdu. Druhá věc, pamatujte si, i statistika je vylhaná a prolhaná, že tenhle ten Churchill řekl, že věří statistice pouze, kterou sfalšoval on sám. Takže nevěřme úplně všecko, co nám spolu. A ještě poslední věc, to ještě nemám prostudovaný. Jestli se nemýlím, pane kolego, teď mě odpověste, já to přesně nevím. Zatajili nám velkou zprávu. Jestli se nemýlím, tak před 3 nebo 4 týdny Bazilejská banka se rozhodla, že bude opět, jak se říká, měna krytá zlatem. To znamená, otázka je, kdo to zlato má, tak ten by měl, jak se říká, jít nahoru. A očekává se i z tohoto důvodu jako další faktor, že by zlato šlo na vrch. A já navíc doporučuji stříbro, protože tam je ten koeficient těch 2,80. A stříbro je ještě průmyslový kov. Takže stříbro jako bratříček zlata by s tím zlatem měl vyletět možná ještě rychleji. A to je asi z mé strany všechno, pane kolego. A kdyby náhodou někdo chtěl, tak jak já vždycky prodávám ty své knížky, tak se za mnou můžete zastavit a nechávám je ze slevou. Pozor, opravdu platí to, že ten, kdo umí, tak je méně ohrožen než ten, který na to potom jenom vejrá, až potom, když přišel o svůj majetek. A já si myslím, že právě, asi já jako pan kolega bojuju za to, aby jsme zvedli finanční vědomosti a úroveň českého národa, protože si myslím, že to, že se to na školách neučilo a moc neučí, to je právě proto, že to mnohým vyhovuje. Děkuji.